Dobrý den, milí čtenáři. S každou dokončenou knihou každý spisovatel zažívá dva velké momenty. Ten první, když ta dokončená kniha, to jeho hotové dílo, zamíří do tisku, do tiskárny. No a ten druhý je, když to hotové vytištěné dílo zamíří z tiskárny na pulty knihkupectví, tedy když kniha vychází. No, já právě dnes slavím, užívám si ten první moment, moje nová kniha All Inclusive a jiné požitky zamířila do tisku. No, co se v té knize dočtete? Dočtete se tam třeba, jaké by to bylo, kdyby existoval psí úřad pro přidělování páníčků, dočtete se tam lecos o partnerských vztazích, samozřejmě s nadhledem a humorem, najdete tam manuál pro přežití mezi běžci, najdete tam, jaké to je žít ve studeném bytě, dělám si tam legraci z parkování ve městech, jsou tam, myslím si, zábavné texty o požitkářství, o závislácích, no a vypravíme se tam taky společně po stopách Frndy, Špeluníky, Nemehla, Megery, Trotla i Špindíry. No, kniha vyjde v prosinci, zhruba 2 týdny před Vánoci, takže budete-li chtít nějakou knihu, takové all-inclusive čtení pro dobrou náladu, tak doporučuji knihu All Inclusive a jiné požitky. Jak on to dělal, ten večerní četníky? Já nevím. No. Dobrý večer.